Česká liga na začátek. Tam sedmička. Čus lidi, to je Pepis a vítám všechny u Brawl Stars a jsme tu zase na free účtu, který budu dávat jednomu z vás a vidíte sami, tak se mi celkem povedlo sbídat 649 trofejí z posledně a já si myslím, že možná příští video už bude moc natáčet a se říct pušť na 700 trofejí. Já si myslím, že na to, že mám Power 1, tak to je dost dobrý, ale o tom tady nejsme, to je jenom taková ukázka, co tady na tomhletom vlastně účtu je. Každopádně dneska jsme tu hlavně kvůli tomuhletomu a to je level 35 pack a special offer megaboxy, 7 celkem, 7 jich je a já jsem zvědavý, jestli mi něco z toho padne, já doufám, že jo. A jinak tu mám ještě offerku na Crowa, který ho hrozně chci, akorát, že bych byl rád, kdyby mi padl. Hrenovaně já se asi rozhodl s tím, že jakmile mi padne nějaký legendární brawler, tak dáme už soutěž o tady ten účet. Co myslíte? Jestli chcete, abych to takhle udělal, tak mi tam hoďte co nejvíce lajků, napište mi komentář, sdílejte když tak video dále, aby se mohli třeba zúčastnit i vaši kamarádi a hlavně nezapomeňte hodit odběr a zvoneček. Já vím, právě uteklo další video. No a my se do toho pustíme, já jsem do tady toho účtu utál snad ty loga na nějakých 5000 korun lidí, tak ať je dobře nabušenej. Hele, jdeme na to opening, máme 19 brawlerů ze 35, z toho jsou 4 brawleri vlastně tady Trophy Road, potom tu mám Epic, Mythic a Legendary. A teď si říkám, že já nemám možná nikoho z Mythic, nebo mám, nemám nikoho z Mythic, mám jenom Epic nejvyšší, what the hell, já chci Mythic, my to mám jenom Epic, no nevadí. Hele, tak co si otevřeme první? Otevřeme si za 39 gemů, anebo se otevřeme za 149 korun, takže jdeme za 149 korun. Česká, jaká začátek? Tam je sedmička? Co znamená sedmička, Románku? Dvě věci navíc mi říká Román. Hnedka první box, žeby, sedmička. To jsem ještě neměl lidi, já jsem měl jenom šestku, sedmička, takže dvě věci navíc, jak říká Románek. What, cože? Pojďme na to, žeby hnedka první box. Že by hned ta první box. OK. Power upy, to je pěkný. No a teď už to bliká. Bliká světýlko a první věcička je gadget na sticky syrup na Barryho. By the way, jsem ho celkem vyleveloval nebo vypoweroval. A doužíme brawler a je to Piper. Nice. Ty o tom se mi líbíš. Wow, takhle se mi to líbí, počkejte. Tak jo, už máme Piper, super, ty jo, už máme 20 brawlerů. 20 brawlerů? Říkal jsem 20? Je to 20 brawlerů. Hrba, jdeme dál. Schválně si nám padne další, tak tady to je pět, tak to asi nic nebude. Je to rychle. A další, šestka. Že by další brawler? Bliká to lidi, bliká to, what? Cože? Jsem otevřel druhý box, nebo třetí megabox a je to další brawler! What, co to je? Ježiš lidi, já mám všechny epiky. Pem, pátý epic brawler z pěti. Hustý. Tak to se mi ještě nestalo, že bych otevřel tři boxy a hnedka z toho dva brawleri. Lol, já už mám všechny epiky, takže mi chybí už jenom 4 tady z Trophy Road a potom to mi znamená, že mi zbývá už jenom 10 posledních brawlerů, které už mi padnou a samozřejmě ty nejtěžší. Ještě mi nepadl ani jeden mythic a ani jedno legendary, ale to se může všechno změnit, protože hohoho, máme tu 4 megaboxy. Každopádně ty už jsme získali dva brawlery ze tří boxů, rozumíte tomu? Oh, já mám dneska takový štěstí, what the hell? Jinak tady podíváme se na to třeba, jaká je šance na epic. Oh, na epic už je 0, to je každopádně byla. Na mythic je 0,2697% a na legendary 0,1141, wow, ok, hele, jdeme na to. 4 boxy a ať nám štěstí přeje i nadále. Pojď, čest! Tak ne, škoda. Budeme otevírat rychle, Nebo možná, jak otevírám pomalu, tak něco bude. Bohužel nic. Nevadí. A další! Ne, teď se za tři boxů nic, ty jo. Já to vybahal, když asi otevře další legendu. A tak ze čtyř těch boxů nic nepadlo, škoda. Ha? Ale lidi, já si jenom říkám, že za peníze z těch boxů padá víc než za gemy, nebo z freeboxu. Něco na tom je, Supercell, něco na tom je. Wow, ok, hele, a já si vemu hnedka Piper a vyzkouším, že miluji Piper a hnedka je to krásná mapa. Tady ta mapa, kde vlastně budeme snipovat, takže jdeme se do toho pustit, jdeme si jenom vyzkoušet. Z Trophy Road, už mám dokonce tady ty dva brawlery, které si vyzkoušíme příště a budeme mít 8-bita a Ems. OK, pojďme na to.
jdeme si vyzkoušet sniperku Piper, to je miluju. Že dokáže úplně vypnout každého člověka, no každého brawlera na ránu. Hup, nikdo. Ale blbý je, že no. No, má jeden život. Lol, nice. A tady ještě jeden, ne? My jsme všechny vypli. No, jo, no, to jsou Piperka, lol, mám. Jo, ha, nesmím, ježiš, jsem zvyklad, to zbavili, to bý. Jo, já si to fakt pletu zbý, protože jsem ji teď hrál celkem často a je jí vlastně super, je, že prostě zpomalí všechny a já už to mačkám automaticky na té konec. No, proč já? Proč já? Tady umře. Nice. Já si taky kill, další kill, nice. Ne, on mi to žere ty killy. No. Ne, já se nemůžu trefit, já se všichni hýbal. Jo, a mě se to fakt nabíjí ty střed. Oh, Piper. Se nezdá, ale já si fakt musím ty střed šetřit. Jo, ale já jsem to spíš teď takový supportní příjem. Jo. Ježiš, a proč pořád nemůžu na mě? Proč se jí přijí? Ne, jo, ta jeho ultimátka mi pořád odhazuje moje střely, nebo si nemůžu mít tuto můžu trefit. No, já jsem taky zabítá. No. Víte, to je asi fakt takový support tady. Já nikdy nikdo nedodělám. A jenom načínám. No, a šiky jo. Je, jo, se mi nabíjí fakt střelit dlouho. Ale jo, první hra, nice, myslím, že super. Oh, chce s námi hrát, tak nevadí, to chce se mnou hrát znovu, jdeme play again, ale bez tak, bo tady ty hry zůstanu level up a potom zase nebudu moci hrát znovu. To je taková nevýhoda tady na začátku, že nemůžete hrát s randomama znovu a znovu. Protože máte level up, ale to musí systém upozornit na to. Já si to vezmu i pryč. Mám kill, další kill, ne? Tady je někde ten, ne? Tady je. Ne, můžu pořád odlejt. Oh, yes. No, tam oni přijdou a stojí prostě na místě a tady ten pořád má zapnutou ultinu a ne... What the, cože? Já se nemůžu trpět z blízka. No, on umírá. Oh, už umí používat ultinu. Všechny zabil, Riko. A já si vás pomstím, nebojte se. A teď si musím trefit, ale... Nebyl tam, na to neslouží to ultimáška. Jo, no, tady nebyl tam. Bale, lo. What the? Co se dělá? Jsem trošku nepochopil. To je jako procházka růžovou zahradou. To je easy, nic neděláte, jenom odstřelujete, co to děláte, ale můj styl... Blba bedna. A lidi, měřte. Mně chybí nějaký ten menší damage, abych dodělával ty lidi víc. A to je hra, teď už nemůžu na to jeden, že jo, nemůžu hrát znovu, protože mám level up, Piper, že jo? Je to tak, no, bohužel. Jdeme rychle pro hvězdičku doprostřed s Ahmedem a Gracianem z Polska. A to vypadá, že on šel taky. Oni míří, ona míří. Jaj, a já jsem troll, že jo, ho my vyhráváme. Ještě pokud, že tady nikdo není. Ha, no auto aim. Tady je. Ha.
Zabitej. Dobrý. Myslím si, že možná jediná, která umí hrát, je Jiná, která z nich umí hrát, je prostě ta Jesse. Bych ani neřekl, že ne. Já nevím, co tak dobře to střelit. No i když... Ta taky je skvělý, nevím. Ale umřeli. Pozor, bude tam někde bůh. Je. Down. No. A ti chci pomoct. Tak, takhle ne. Umři. Yes, až takovou dálku, až takový damage mi dal. Pojď, Marley. A je tady, je tady, je tady. Je vše. Dobrý. Lololo, umřeš, Marley, umřeš! Ne, ty nepodpořím, tak to se ještě takhle schovávat v době. 3, 2, 1 a skáčeme! OK. Já zase taky nemůžu dát play damage, nemůžu dát play damage, když... Nejde to. Jo, jde to, proč to jde teď, když jsem dal level up? To je hrozně divný. Jdeme sbírat rychle pro to, já jsem tak pomalej. Ježiš, jo. Tak, já jsem chtěl zastřelit toho. Čím je tady někde, ne? Jo. Co dělá tady ten pořád? A to už jenom zničit. Dobrý. Čím to nemůžu na takové lepší, já jsem už trochu kůjný. Já ten hýlku, ale jo. Čekaj, malelo. Já že mu to nepotřebuji. Ale... Tyba ty to... No. Dává dost třeba pět zemnič, nebo tady získávám hvězdičky, já aspoň to taky ne. Já jsem normálně za tu celou dobu získal jen 3 hvězdičky. Ale tady one-shotuje všechny. Nevím. Jakoby, OK. Já si dobít v klidu střely a všechno, protože... Yeah, mám kill! Oni normálně zabijí za mě. Já nemusím nic dělat pro. Yes! Jo, to byl takový krásný snipe, takový dálky. A. GG. No, ta se dobře nabažila, ta naše ty. Ta naše šerdy dává brutální, jako mám brutální kill. Já si můžu přijít. No a pohoď, těžký, jo? Jo, já jsem si musel čet. A, aspoň jsem hodil ty diamety. A teď už nemůžu na to jedin, ne? Když už máme rank up. Samozřejmě, že to nejde. Za každý rank up nemůžu dát hrát znovu, což nechápu, proč by mě opravdu super, co? Co když najdu nějaký super hráč, který s tím chci hrát pořád? Zabije. To je krásný snipe, lidi, to byl krásný snipe. Viděli jste to úplně mezírka mezi Shelly a Pim, kdo tam byl vedle mě, už jsem tam byl. Každopádně, díky tomu, tak budu na této straně, protože tady ty úplně otevřeli celý. A zase snipe! Ne, lololo. Tak já se bojím normálně, že těžky prohrajem. Já jsem si teď trošku ty střely a musím fakt trfovat. No, ty jsou tady schovaný křeví. Tak to je schovaný, co? Ty někdo? Ne, někdo tam není. Co teď? Zajp! Co dělá tady tady? Ty, jo, tam jsou dva. To nechme být.
ne, to jsem nechtěl, Lol. Lol. Počkej, teď jsem na místě. Co jsem to kupat skučeno, ne? A ona to. Umře, ne, umřeš. Yes. Yes. A co ten bůle, co ty bůle? Jdeš si pro mě? To se čekal. No, možná jo. A teď tě sejk. Jenom. Počkej, teď když to nejdál, ať můžu nabít střely. Tak nic. Že mám 1500 damage na dálku. Yes, jsem konečně starý player. Yes. Jdeme si rychle pro tu hvězdičku, která je uprostřed. Nikdo nikde. Jdu pryč, už je tady bůl. A je ten šelik. Lololol. A já se nemůžu vůbec trpět a nechápu proč. Ne, to bylo moje, já chci taky. Že se nemůžu vůbec trpět normálně. Co to je, a vždycky, když už jsem zamířený a ready to shot, tak mě to vezmou, anebo no. No, a já to se nemůžu dodělat. No a chápete to, já za tu celou dobu nemám ani jeden kill. Co tady? No já teď se zase netrefím. No to se nemůžu dělat, srandu. Není to já tyhle, když... A co tady? Yes! První kill! Yes! Mám první kill, lidi. Aha. Ty taky lidi zkusíš někam taky, tak pojďme pomoct. To ono se dobí tak dlouho. Ono normálně se mi dobí, době střela. Tak, jak dá se říct, že... Ježiši. Já jsem bůh. Tak si ten člověk dobije životy. Jdem dole. A nebo je moc blízko. Já jdu na vás. Aaaa! Ah! Otevřu si mapu. Já se nemám trefit. Prostě to je tak těžký se trefit, jo. Protože nevíte, co dělají. Ne? Ježiš, já jsem ten levej. A nemám ani kill, ale to prostě můj damage nestačí. Tak co tady dole? Yes? Tady, ne moje. Nebo půjdu se používat auto a jim, to je prostě nejlepší. Já to jenom, nebo to nejví. A skákám! Prostě nevíte, co dělá, každopádně si to dělali, no ale... Dáme si dát level up a musím potom hrát co nejčastěji, abych zase dostal další balíček nebo další na úplně, samozřejmě. Takže nevím, jestli je ještě zabít, tak ne. Ani, lol. Tady někde je? Já to odstřelí, tady to tady. Stan, a teď tě stilnu. A teď budu šetřit poslední střelu, abych to stiloval jenom. Pojď, očkej, dejte, nepotřebuji stýlovat. Očkej, pojď, ještě je damage. Ne, jsem už blízko. A teď auto aje. Yes. Lol. Medvěd proti medvědovi. Pojď. Počkej. Oh, yes. Ne, to se prostě nedá. Nic, já zase budu šetřit. Ne. Já budu zase stýlovat. Steel kill. Kill steel. Pojď, stan, a teď já. Ne, on to jsou tvoji jomnou. Teď já, moje, ne, on dá. Já jsem mu pomohl na blbky, jo. Ach jo, věřím to jomné, ty i soupeř mi to nepřeje, chápete to? Tak moje to, já chci 8 hvězdiček. Já prostě budu super, jo. Nic, běžte, tak moje. No pojď, stan. Kámo, ulti. Tak moje. Jo, dobrý. Pojď ultimátka! Moje. Ano, tak. Tyhle ten Franky úplně štve. Pojď. Ještě ráno. A moje. Yes. Stylnul jsem to a mám 8 už. Nice. Máme se pár vteřin. Pojď to. Zabiju. Ne. Jo. Dostal jsem poslední kill. Ale bez tak nebo stále kolem, protože to byl Frank. Ne, asi to byla mašina. To byla taková mašinka, to je pořád ultimátka. A já mám další level, já myslím, že další odměna mě čeká na jakém levelu, na 45 nebo na kolik. Já si... No.
Hele, jinak já jsem přemýšlel, že kdyby mi to dlouho, strašně dlouho nepadlo nějaký legendární brawler, tak si ho potom koupím v shopu, zahraju si s ním a potom předám tady ten účet někomu z vás. Co myslíte? Mám to takhle udělat? Jestli jo, hoďte mi tam co nejvíce lajku, zanechte do komentářů, co si o tom myslíte. Hlavně nezapomeňte odběr a zvoneček a já hrozně děkuju, že jste se na toto video dívali. Myslím, že jsme dostali super drop. A myslím, že příští budeme zkoušet PEM a ještě další a další brawlery a snad třeba příště mi padne nějaký mythic anebo i legendární brawler. Bůh ví, co nás čeká. No, každopádně mějte se a přeju hodně štěstí, ať máte hodně štěstí tak jako já v openingu. Čus lidi!